Dobrý den, dámy a pánové. Dnes se spolu podíváme na takzvané modální výrazy. Co to je? No, to jsou výrazy, které ukazují, jak jste si jistí, jak moc jste si jistí, že něco je pravda. Jestli je to na 100%, nebo na 90%, na 50% a podobně. Tak nejprve. Se podíváme na slova, která používáme, když něco je pravda na 100%. A nebo chceme zkontrolovat, že to pravda je, že to druhý člověk myslí vážně. Můžeme použít tato slova. Je to seřazeno od toho nejfrekventovanějšího podle korpusu českého jazyka. Po to nejméně frekventované slovo. Takže můžete říct opravdu, nebo opravdu, skutečně, vážně, fakt, nebo doopravdy. Jestli o něčem nepochybujete, jste o tom přesvědčeni, to znamená, že věříte, že je to pravda. Můžete použít slova, která uvidíme teď. Je jich opravdu hodně, a jsou mezi nimi trochu rozdíly, ale ty rozdíly si vysvětlíme až někdy v budoucnosti. Tak, jaká jsou to slova? Samozřejmě, určitě, jistě, jasně, rozhodně, jednoznačně. Přirozeně, nepochybně, bez pochyby, očividně nebo evidentně, stoprocentně, zajisté, zaručeně, nesporně, dozajista, najisto, ovšemže tutově nebo natuty. Následující výrazy můžete používat, když si nejste stoprocentně jistí, že něco je pravda, ale je velká šance, více než 50%, že to pravda je. Potom můžete říct asi, zřejmě, nejspíš nebo nejspíše pravděpodobně. Patrně. Také je možné, že někdo něco říkal, že jste to slyšeli nebo četli. Potom nevíte na 100%, že to pravda je, ale říkáte, že to může být pravda podle toho, co jste slyšeli nebo četli. Můžete říct slovíčko snad. Prý nebo hovorově prej a údajně. Tyto výrazy, které uvidíte teď, používáme, když je větší šance, že to pravda je, než že to pravda není. To znamená, že tyto výrazy používáme, když porovnáváme dvě možnosti pravda, nepravda, anebo která z těch dvou možností je pravdivá. Potom můžete říct spíš nebo spíše, například je spíše hnědovlasý než blondiák. A nebo je také možné použít komparativ od slova pravděpodobně, pravděpodobněji v některých situacích. No, a teď se podíváme na slova, kdy fakticky nevíte. Může, ale nemusí to být pravda. To znamená, možnost existuje. Ale řekněme, že je to tak 50 na 50, nebo možná ještě méně než 50 Můžete potom říct třeba, možná, nebo také slovo, snad No a konečně tu máme pár slov, která můžete použít, když chcete vyjádřit, že tomu nevěříte, že si nemyslíte, že to může být pravda. Potom můžete použít slovo těžko, sotva a nebo stěží. Takže dnes jsme si vyjmenovali různé výrazy, různá slova a příště si řekneme, v jakém kontextu, v jaké situaci můžete která z nich používat. Tak se máte na co těšit. Mějte se hezky, na